Zdravím opět u Farmingu. A pojď sem, Fousy. Tak, na baštíno. A jde se sypat vápno. Teda sypat, rozhazovat. Kde byla kukuřice? No to je jedno. Mně to vypadá, že ta textura je takhle. Takže... Tak mám to na 90 stupních. Už uvidím, kam to hodí. Jak to hodí navigaci. No, vydá, je to přesně. Tak jak jde na textura. No samozřejmě, ani když si jezdím sám, tak neřeším, jestli někde vynechám, protože ve finále to stejně upravuju přes ten Easy Development mod, takže když vynechám, vynechám, nevynechám, nevynechám. Vápno bych měl mít nějaký vyrobený. Tak doufám, že to, co mám vyrobenýho, bude stačit a když ne, tak zase zapracuje plnění přes tady ten supermod. Protože tady ten mod, to je jediný mod, no pak ještě kurze plája. Ty autodrivey, který teda nepoužívám, používám akorát ten Kurzeplay. Ale co se týká funkcí, tak je to jediný mod, který je ve Farmingu k nezaplacení.
Madraplán, slyším Madraplán. Profičo. Ale ten Velorex, nebo ten hadraplán, co tady kluci přidali, tak je to úžasné. Nevím, jestli tady byl v předchozí verzi, to jsem fakt jako nezaregistroval, protože asi nebyl, protože to by mě neuniklo, že jo, určitě, tady ten zvuk. Ale je to fakt jako mazec, líbí se mi tady ten stroj. No už jede, ale už jede. Věřím tomu, že kdyby byl jako stroj, do kterého by se dalo nastoupit, tak věřím tomu, že bych ho drandil, že určitě bych s ním jezdil. To bych si asi nenechal uniknout. Protože to by člověk zaspomínal na ty hodně, hodně mladý léta. Vlastnil ho jeden kamarád a měl jsem tu čest se v tom hadraplánu i projet.
Kam ty ses tady zasehnal? Já tohle teďka tady nechci, ale... Jsem měl zase myšlenkový pochody, tak jsem tady mačkal všechno, co se dalo. Můžeš mi říct, proč jedeš dolů? Když máš jet na druhou stranu, ty veminko. Tak a koukej pelášit. Tak a tebe jsem teď nechtěl. Tak jdeme tady vypnu na této mašině. Tak. To jde přímo na strom. Tohle jde přímo na strom. Matko přírodo, je to tam, řekla tiše. Tak, ukaž, jak jsou na tom. No, jak si to ulož. No, tady se to teďka domázlo. Není to zas tak strašný, no. Čekal jsem, že budu vynechávat víc. Tady schovám teďka tu orbu, abych taky viděl fápno, tak.
číslo, plenca trelá, strelá. Jo, to bylo vypičítaný na chlup. Tak stejně bych ho neřešil, jo, ale jako herecký výkon to byl dobrý, ne? No a tady, jak jsem hledal tu klávesu na to zlikvidování toho bláta, tak na to není klávesa, ale dělá se to přes konzoli. Tady se zadá revame al, nebo něco takového, a ono se to celý vymaže. Tam jsem se byl totiž potom ještě podívat na ModHub, na ten mod, na ten popisek, co tam k tomu píše. Tak jsem to tam nějak úplně mozkově nedošéfoval. Nedošlo mi to, že to je přes konzoli, že... Já jsem žil v domnění, že to je přes nějakou klávesovou zkratku. A ono to je přes příkaz do konzole. Jo, tak už jsem si to zase posral. A už je vidět hladovým oknem do toho, do rozmetadla, jak je tam už airkovna. Se mu hrozně líbí ta sousedová řepa.
A tak já se soused je dobrák, jo, tak mě poprosil, jestli bych mu neudělal řepní řízky, jo, že on nemá zařízení na to, tak já mu to udělám ještě před sklizní. Tak tentokrát ten sloup už neuhne, ale já ho mám co? Přesně tam.
No, teď jsem to pustil trošku brzo, protože jsem byl podělaný z toho, že vynechám, no. Tak, hotovo. Tak a teď jdu ještě ukázat pár drobností, což mě i překvapilo, že docela dost lidí neví, co ten mod všechno umí, když ho mají. Takže tady zase, když se klikne tady na tohleto vozítko, tak tady si můžu naplnit to vápno. Ale to já si teď nenaplním, ty vápna mám dost. Když se přepnu z rozmetadla na stroj. Jo, tak zazdám to F12 a můžu si tady doplnit. A to můžu klidně udělat. Tady si doplním naftu. Teď jsem si to tady tak naplnit a tady jednotka dvě je AdBlue, takže naplnit AdBlučko. Já jsem zase tady blbě klikal, no. Vzduch ten plný je. Tak, teď se tady zase přepnu na rozmetadlo. A zase dám F12. A tady jak je ta kondice, tak tady nechám vše. Nebo nechám, dám sem vše. Tady dám 100%. A tady dám odebrat. Šup. Jo, a mám auto, teda auto, traktor natankovaný, umytej, opravený. No a samozřejmě, kdybych tam ještě dokrmel to rozmetadlo, tak z toho pole nemusím vůbec sjíždět a naplním si to rozmetadlo. A to funguje na všechno, že jo, jako na sečky, tam, kde jenom to dobře přepnout, aby se nakrmilo to, co se má nakrmit. No, když tam budu mít, když budu přepnutý na rozmetadle a budu chtít doplnit naftu u traktoru, tak mi to napíše error anebo nějakou hlášku, že prostě je to nenalezený nebo něco takového. Nebo je to špatný příkaz, tak? Špatný příkaz daný. Jo, a tady jako skutečně nemám důvod si to přes ten mod doplňovat, když vím skutečně, že vápna mám dost a nejsem ani daleko od farmy. Takže...
A tady tohle je úžasná věc, když se seje nebo sází ta cukrová třtina. Jo, protože ta skutečně teče, jak když do ní vrazí krumpáč, to prostě co jeden, 5 krumpáčů. Jo, tak tady přes tu F12, to plnění secího stroje, nebo ty sázečky, to tady je na běžném režimu. A tady můžu zase nastrouhat nějaký ten šnicl.
Ne? Coach? No a tady tu souvračci udělám dvakrát, abych tady měl dost místa na to otáčení, protože ta jedna souvrač je skutečně málo. Tady bych zajížděl do potoka, tady bych políbil každou tuhle vrbu. Já jsem taky takový jouza, že jo? Já jsem si ty souvratě mohl udělat CPčkem. Protože je mi to... Mám tady na tom poli daných těch 30 metrů. Já si myslím, že ještě na 25 jsem ještě neřádil. Metrama. Ne, jenom panter tady byl. Jenom ten tady byl, no. No je to tady taky docela přeplácaný těma stromkama, no tady by stačila ta vrba o pět dnů. Je tady taky zbytečně moc. Jako někdy se s těma stromkama autoři dokážou vyřádit, no. A nejlepší jsou takový ty rychlovky. Že jo, protože většinou tohle to se duplikuje, že jo, kontrol D a pak se kontrol B ten strom posadí na jiné místo. Tak je nejlepší, když si udělá kontrol D, kontrol D, kontrol D a pak neví, kolikrát to tam nakopíroval nebo naduplikoval. Jsou tací, jo, jsou borci, který prostě udělají duplikát a hned to přesadí, ale jsou borci, kteří udělají třeba 5 nebo 10 duplikátů a pak je přesadí. A pak jdete kácet strom a jeden je dole a pak tam druhý, třetí a furt kácíte a ty stromy furt neobejvají. Vždycky se tam objeví další. To se taky občas stává. Kdy jsou 2, 3. Myslím, že se mi podařilo jednou kácet strom a tam bylo 5 v jednom.
to, co teďka bylo za zvuk. Teď, co si zahoukalo, to bylo jako Titanic na tom, na potoku. To byla určitě kontejnerová loď Majersk. Vezou ponraviny nějaký. Zase tady přemýšlím, myšlenkový pochody jsou někde v řití teďka. A už se to tady zase mrví. Vždycky nejde to slušný slovo nějaký. A ještě na takhle vápno mám vyrobený, protože jsem si co kameny koupil. Kameny mám vypnutý, nezbírám kamínky, no. Tak, jak to tady vypadá? Někde tamhle od spoda se začne. Rozsvítí se runway a můžeme drandit.
A ještě, než jde na druhou stranu, tak mrknu na chmel, tam už jsem cosi natahal. Chmel sušený zatím nechám na to, na sklad. Teda hodina v trapu. No a příště půjdu to, tady nechám to takhle podranděný. A povalím dlachnit chmel. Tam to taky bude rychle, couráček tam mám na 100 000. Protože pro jednoho by tam malá kapacita, to by bylo na roztrhání těla. Teď jsem si to zase tady poondil, jouzá. Tady je. To padé necelej, no to by mohlo vyjít. A to nejde změnit. Tady to jde nastavit. Raz, dva, tři. Dáme tam. Je, ono mi to odebralo. Já jsem si tam chtěl přidat. Takže 175, já jsem pindjour, vole, no. Ne, 170, 75. Jsem chtěl, aby mi to akorát vyšlo na pole. Jsem si chtěl jenom připsat, ne? To, celý to. Ten na 175 bych potřeboval ještě sajtny. No,
protože to má jenom 100. A vypínat to nebudu, protože teď má vápna i pro bábičku na líčení baráku. Takže může tady bába přiběhnout, dva kybliky a dostane vápno a může natřít fasádu na bílo. No tak jsem chtěl machrovat, jak to mám opticky vypočítaný. A mám opticky vypočítaný akorát kulový. Já jsem myslel, že mi to akorát vyjde na ten záběr. Proto jsem tam odbočil, že si udělám ten cípek, že tam už na ní nepojedu a ono tam stejně musím. No. To je ta, když má člověk oko z Kašparovy krávy. A nebo prasečáky by mohli vymalovat na bílo. Jak zvenku, tak zevnitř. Zevnitř jsou mají stejně opocený jak trenky hokejisty. Takže by to stejně potřebovalo vylíčit. Tak, umejt, natankovat, vyčůrat, vykakat a spinkat.
spinkací trigger jsem si přestěhoval tady na farmu z ubytovny, protože tam se mi fakt jako nechtělo být poslouchat mlaskající žaludy mladých bobešů, jak se snaží z nich udělat velký bobeše. Tak jsem, ale vem tu vapku, troubo. Tak jsem si to přestěhoval tady do bílýho domu, kde mám baštu a klid. Akorát doufám, že ten chmel nechcípne, mám ho tam rozdělaný, byla by ho škoda, kdyby pošel. No uvidím, no. Tak, a jde se spinkat. Jo, tady mám pěkně baštu nachystanou. Tak, teď si to ještě uložím. Ano. Ale stejně si to ještě uložím manuálně. Tak, sichr je sichr. Kdyby náhodou ten chmel uchcípnul, tak abych ho rozjel to. Hej, babo, kafežnic, ráno je. Co? Tak, nechám to dohrkat na osmou. Jsem netušil, že tady bude taková tma. Tak, už to na osm stačí. Co ten Bernardín, už má sežraný? Jo, jo, pojď sem. Fousy. Bouš. Ani chleba nechce žrát, no. Takže jo, já se loučím a když tak příště na chmelu, takže čus, bus, autobus.